Vítejte u dalšího dílu podcastu Otevřeně o staveřeně se soudním znalcem Romanem Kučerou. Dnešním čestným hostem je Miroslav Šrétr, obchodní zástupce firmy Puren. Pokud podcast posloucháte na podcastových platformách, nezapomeňte zaměřit do popisku, kde se dozvíte veškeré potřebné informace. Teď už se jen usaďte a příjemně se bavte. Nezapomeňte stisknout tlačítko pro like, přihlásit se k odběru a zapnout oznámení, abyste byli vždy informováni a nic důležitého vám neuniklo. Tak Míro, já tě zdravím hezky jeden ahoj. Dobrý den, Roman, zdravím tě taky. Jsem strašně ahoj. rád, že si přijmul prostě pozvání do mého malého podcastu, co děláme, je mm -hmm. to super. Natáčím s dobrýma firmama mm -hmm. a tak dále. A samozřejmě, ty lidi, kteří mi píšou pořád, tak je zajímá, co to je za materiál, jak se s tím pracuje. Chtějí vědět vůbec ty skladby, jak to mají dělat a tak dále, mm -hmm. tak jsem se rozhodl natočit takový malý rychlý podcast. Ideální, protože na trhu je ten materiál zatím 15 let. Nemyslím si, že to je málo, ale není to taky moc. V Německu už vlastně s tím pracují 50 let dohromady. Puren, jinak zdravím, dámy a pánové, moje jméno je Miroslav Šetr, obchodní zástupce firmy Puren. Náš ředitel vlastně musel v rámci toho, že jsou Vánoce, objíždět zákazníky a tak dále, takže jsme se dovolili, domluvili docela dobře na čase. No a co se týká firmy Puren, firmy Puren, tak v hlavě máme základnu pro Českou republiku, je to Puden SRO, Česká republika, jsme na ulici na hranici 33, máme tady teda zázemí technické kanceláře i sklady, takže tady tak na seznámenou s naší firmou a ty si se ptal na pět izolaci jako takovou, je to moderní materiál, moderní zateplení, troufám si i říct, že to bude nejkvalitnější zateplení na trhu, Mm. Pokud se neobjeví ještě něco jiného, ale zatím jako nemám v informacích mm. nebo nevím o tom, že by bylo něco lepšího. Mm. Zatepluje se v pět izolací. střechy, šikmé a ploché. Mm. Používáme teda tu izolaci i do podlah. Nicméně tahle budova je dělaná experimentálně, je to pasivní dům, to je, naše kancelář stará asi roka půl kde jsme zateplovali fasádu pyr-izolací z jedné strany a z druhé strany jenom e, polystyrenem. E, experimentální proto, že chceme sledovat e, ty teplotní rozdíly a ty energetické ztráty právě na těch dvou materiálech z jedné strany z druhé strany. Takže máme vymyšleno i to, že třeba kaslíky z Purinitu, což je lisovaný pir, e, mají v sobě VIP izolaci, což je vaková naše izolace, což je úplně mm. top na trhu, co se dá vůbec pořídit. Halo. Ale to je dobrý, promiň, že ti do toho skáču, uhum. to je docela dobrý a to mě zajímá. To, když jsme tady docela, ono není úplně teda jako velká zima, je tam někdy okolo nuly plus jednoho, ale stejně by stálo za to, jenom, jenom a to se bavíme jenom ano. když řekneš ne, tak ne. Já myslím, že to není e, špatný jako že bychom udělali. Já mám v autě hozený dron s termokamerou, kde jsme dokázali prostě oblípnout tu budovu a jenom si prostě tak natypovat a zkusit vyfotit a můžeme si porovnat. Ale to je jenom mě říká, jenom se. Bavím. Jsem rád, že to tady máš i hmm? sebou. Je to takový nepřipravený, ale to se mi právě jak tom neví hmm? nejvíc, hmm? Uh, že uvidíte reálně, okamžitě vlastně, hmm. jaký ty hodnoty a jak, jak umí ten, nebo co umí ten materiál. Pyr. Mm -hmm. Izolace. No. Hele, já mám tady otázku. První, co já mám připraven na tebe, tady nějaké otázky, no. co se mě jdi ptají a ty si, tuším na tu první, jakoby, dá se říct, odpověděl. Jak dlouho se vyrábí pyr izolace Půden v Německu a jakou dobu se distribuje v České republice? Tak, ano, to je pravda, že jsem už na začáčku říkal. Uh, 15 let se distribuje do České republiky, uh, 50 let je. Uh, v Německu už tradicí výroba postupně se teda půden angažoval na tolik, že už má pět továren. Poslední pátá továrna je teď postavená asi v provozu rok. Uh, je to na Purenit, na Purenitové desky. Jinak uh, PIR izolace se používá do širokého spektra použití. To je třeba v autech, osobních autech, máme jinak modifikovaný PUR uh, s jiným složením, ale je to vlastně na báze polyizokrinarátů. Uh, tam je 80 kg zhruba tohle z toho materiálu. Takže uh, v leteckém průmyslu, chladírenském průmyslu, modelářství, uh, takže má hodně široký využití. Jo, takže Purenit se zabývá uh, taky i střechami, uh, plochými a uh, šikmými. Hmm. Uh, nejen to, ale i uh, průmyslem. Purenit, purenit, s tím se setkávám, ten se dává na stavby i pod, pod portály, pod okna, že jo? Ano. Tak, to, uh, tady tak kde je málo místa? Kde je málo místa za tebe? Přesně to, tak. A v, to, v této budově zrovna pod okny uh, je Purenitová deska, protože ona má velkou únosnost, protože to je lisovaný pír. A výborný izolační vlastnosti. A je to i konstrukční prvek, že se nechá frezovat, šroubovat a podobně. Ty mě, ty mě hrozně předbíháš. Jo. Když se rozjedeš, tak ty mě předběhneš úplně dobu. Jo. <laughs> Protože já jsem tady měl otázku přesně, jaké je použití pyr izolací, kam se používají. No. Tak teď mm -hmm. jsme si to zhruba jakoby řekli, co se všechno vyrábí víceméně, a, a že vyrábíte i pro ten automobilový průmysl. Tak já si to, jakoby, já myslím, že, že jsme to řekli, problém, Tak proč pokládat pěr desky a nepoužívat izolaci jiného typu? Prosím, drž se, drž se za daného tématu, aby si mi tady nezopakoval další čtyři zase otázky. <laughs> Budeme se bavit tady o střechách, protože my jsme specialisté na uh, šikmé ploché střechy. Hmm. Uh, proč pokládat pěr desky na jiné? Protože uh, pěr deska, uh, pokud se používá samostatně a ne v kombinaci s jinými, Jo, to už je rekonstrukce. Uh, takže beru novostavbu. Uh, tak je deska opatřená oboustranným hliníkem, což je uh, difuzně uzavřená varianta, a právě proto ten materiál je suchý. A jak víme, tak uh, vlhkost vede teplo a pokud je ta deska suchá, tak výborně izoluje v jakýchkoliv jakýmkoliv prostředí. Když se podívám teď ven třeba uh, na podzim, že v zimě a na jaře, uh, tak je vzdušná vlhkost 90 i víc procent. A to je okolní vlhkost, která taky má vliv i na tu izolaci, která je v té střeše. Nicméně se tam ještě v těch izolantech vytváří rostní bod, vlhkost další. A perizolace s oboustraným čistým hliníkem, my vyrábíme pouze čistý hliník, ne kompozit, ne kombinaci, tak ta deska je prostě maximálně suchá. Není úplně suchá, ale výpočtově ona má nasákavost 0,9 takže jako už jenom toho hovoří sama to hovoří je samo o sobě. Já se, pardon, já se musím je zeptat jednu otázku, která mě vždycky vrtala hlavou. Jak tlustá je ta vrstva s tím hliníkem? Tak, 50 mikronů. 50 mikronů. Uh, to je 50 okay. mikronů a já vždycky říkám pro lajky, uh, jako vemte si tu destičku nebo ten, ten povrch, takhle si to mírně uh, odtrhněte a cvrkněte do toho. To je plech. To je, jako když toto cvrknete, tak je slyšet prostě plech. Téna, řížnoutí, no, a to je, to je důležitý. A nemusím ani hovořit o tom, že hliník je bezudržbový bez, bez materiál. Proto mm. my jedeme čistý hliník a ne kompozit. Mm. No, aby se to v průběhu času jako neměnily ty izolační vlastnosti toho, mm. uh, té desky. No, deska jinak má 0,022 landů. Uh, landu, uh, při výrobě má dokonce 0,019, ale ona se potom stabilizuje časem na těch 0,022. Takže ty vlastnosti hmm. má. My stejně jako v těch teplně technických výpočtech nepočítáme s tou dekla, deklarovanou a s výpočtou, kdy to třeba ponížíme na 20, Jako... Ideální. Hmm. Ideální, 24, uh, Ještě uh, jenom pro informaci, co se týká výroby peri tak uh, ta hmota je složená ze tří složek, je tam přidávaný tedy i pentan, uh, tekutý, a při té expanzi vlastně potom naplní ty sklípky, ty, tu buněčnou strukturu, ty desky, naplní ten pentan. A ten je nevybušný a nehořlavý. Hmm. Takže když se do toho někdo pustí 100W hořák, uh, tak nechytné. Uh, máme i uh, testy RAID 30, RAID 20, což znamená dobu uh, toho hořáku. Uh, máme to i samozřejmě spálenou tu vrstvu v Tazusu, hmm. takže můžeme deklarovat i papírově, co to umí, jo, co ty desky. Hmm. A to jsme dělali konec konců i u nás na školení, si to pamatuju. Mám pravdu. Ano, tam se, jsme to přivezli hořák, to se to přímo pánili, a jsme to se To se hodně líbilo no, jako. Okay, okay. to bylo vidět, to je no. pravda. <coughs> tak jo, další, další otázka zajímá, proč zvolit pyr desky od výrobce Puren a ne třeba konkurenci. Tak, uh, tam jde o to, že uh... My k tomu máme ještě technický servis, takže když realizační firmy uh, poprvé jdou vlastně do montáže podnetových desek na střeše, uh, tak můžeme přijet, můžeme to vysvětlit. Uh, k tomu dáváme i uh, vlhkostní třeba bilance. Když hmm. se na uh, rekonstrukci kombinují třeba různé materiály, uh, tak můžeme podložit i papírově a zaručíme se za to. Uh, takže hlavně taky, a to už jsem tady řekl, že desky naše mají oboustranný hliník. Jo, neříkám, že jsme jediný, ale dost výrobců se tady uh, angažuje do toho, aby to bylo jakoby, asi výrobně levnější, nevím, netuším, ale nemají tam na tom čistý hliník. Je to papír a je to opatřen stříbrnou barvou. Nechtěl jsem to říkat. Já to, to chrát, no. já to vidím znalaz, na stavbách, já ano, to vidím no. na stavbách. Já se omlouvám, ještě mám jeden takový dotaz, já se teď přesně nepamatuju. A musím tady zmínit konkurenci Kingspan. Vím, že oni mají prostě vždycky faktor difuzního odporu té dané desky vstažený vždycky na tu tloušťku, protože oni tam započítávají vlastně i ty folie ano. ze, ze spodu a z vrchu. Jaký je faktor difuzního odporu čistě toho pír jádra? Třeba tady klasické prostě PIR desky. Tak, uh, já jsem to chtěl říct, a pak jsem se zapovídal, jak mám ve uh, To, já to řeknu tak jako všeobecně, aby to bylo pochopitelné vlastně pro. Uh, naše posluchače, pyr izolace, která se vyrábí, tak záleží na tom, jakou má tloušku. Ono nedá se i obchodně se nedá počítat na kubíky, protože normálně kvádr, to znamená kubík, váží 32 kg, ale při té výrobě, když expanduje menší tloušky, to znamená třeba pro podlahu, když je tam jenom 2, 3, 4 cm, tak má jiný poměr plastu a jiný poměr pentanu v sobě a ten pentan izoluje. Takže proto má jiné hodnoty pěrizolace izolace při tloušce ne, 3 cm a jiné hodnoty při tloušce 20 nebo 22 cm. Jo, protože tam už při těch 20 cm je zase oměrově víc toho pentanu, který izoluje a míň uh, toho plastu. Jo, takže uh, já, když se hodnotí nějaká stavba a řeší se přímo konkrétní budova, tak se tam potom uh, máme technické listy a tam jsou ty hodnoty vlastně toho. No, poru, no, o poru. co mi jde? Právě přesně to, jak jste řekl, uh, že se vlastně součin to vodivosti, já jsem říkal tady něco jiného předtím, ale součin té teplé vodivosti se mění v závislosti na tloušťce To jsem si všiml, A jste mi teď právě krásně potvrdil, proč. No, to ano. jsem do teďka vůbec nevěděl. Zajímavé. Ano. Ten poměr plastu, to jsem vůbec nevěděl. ano. Zajímavé. ano. To se hodně málo vlastně se o tom hovoří. Jako no, nevěděl. to je super. Ano. A, ale by mě právě ten faktor difuzního odporu, protože Opět zmíním tady červenou konkurenci, tam Topdeck má prostě v technickém listu faktor difuzního odporu prostě konstantní, 60. Uhum, uhum. Ale očividně teda, jestli podle vaší teorie, co vy tady říkáte, tak ten faktor difuzního odporu se opět taky bude prostě měnit podle toho, jaká je tam tložka a jaký je tam poměr plastu. A to by mě zajímalo, protože jako počítáme tady s panem Kučilu, technické výpočty Ale. a není prostě doteďka doprčit prostě nějak jako přesně dané, Přesně řečené, krom teda toho Kingsportu, co musím říct, oni tam mají ty difuzní odpory přesně vtažené na ty tloušky, mm -hmm. jak to mám prostě počítat. Já jako radši bych byl mnohem klidnější, kdybych prostě do toho programu dal jed, uh, hliníkovou vrstvu, vrstvu Jasně. pur hliníkovou vrstvu. Aha. A s tím, že budu počítat hliníky, třeba jako není samozřejmě 100% jasný, mm -hmm. že jo, ale mám to takhle pěkně rozkládané a nebudu mm -hmm. to muset jako brát z nějaké uh, zprůměnované hodnoty. Vlastně. Hmm. To bych potřeboval, jako, že potom se možná s vámi domluvit, jestli máte Právě to technické zázemí. Uh, zase kolega, který je uh, v Liberci, to je hmm. pan inženýr Link, Uh -huh. vlastně náš technik, tak má tyhle ty papíry, tyhle ty záležitosti komunikaci potom následně třeba i s váma, s projektantama, tak uh -huh. má na starost, takže já bych mu napsal mailíka, aby vám poslal všechny ty podklady k tomu výpočtu. A to je třeba k té otázce, proč vlastně Puren a ne, ne někoho jiného, uh -huh. protože my jsme schopni jakoby i dál fungovat uh, i s těma projekte... těma kancelářema, uh -huh. jo, uh -huh. no, uh -huh. podporu, uh -huh. Servis, což je super, to je no. důležitá věc, hrozně. Prostě. Uh -huh. Tak, další otázku. Jakou životnost mají pět izolace? To nevíme. To víme. <laughs> nevíme. To nevíme. Tak je to vyzkoušený. Nějakou. Tak, vyzkoušený nějakou řadu, já to jsem vyskoušený. to záměrně řekl takové <laughs> nevíme, protože uh, u nás na trhu to je tedy 15 let. Uh, pět izolace se uh, vyrábí 50 let. Hmm. Furt to funguje, furt je to 100%. Takže v podstatě nevíme, jakou životnost to má. Já jako chci to uvízt tak na tu míru, no, že já, uh, já jsem spíš pragmatik, a beru takové hmatatelné záležitosti. Takže pokud je to vyskoušené 50 let, tak to tady 50 let je, nedegraduje, ten pěr je vlastně jediný, co může, než se položí, tak vlastně UV záření to může ovlivnit tu desku, že se mírně sprašuje, ale to už jsme řešili taky, že to nechali příliš dlouho na sluníčku, bylo to asi půl roku a se sprašilo asi snad asi jenom půl milimetru na tom spoji a jinak nedegraduje, nestartuje proces stárnutí a tak dále. Takže uh, pokud je to pod střechou, na se což nesvítí, protože je to pod střechou, ještě pod folí a podobně, i samotná folie na ní také nesmí svítit, že jo, to už vlastně mm. znám. Mm. Takže uh, bude, to, bude to hodně dlouhá doba, si myslím, že mm. to bude, jelikož na tom vrstva hliníku a je to na bázi plastu, vlastně mm. deskaper, uh, tak ta životnost bude přes let. Ale to jenom se dohoduje. Jasný. No, jasný. Takže... A i tak je super. Jako. I tak je super. Jako. No. Nic není věčné, ale tohle je super, je to dlouhá doba. Myslím mě, si, že to říkám, bude fungovat daleko díl než tohle. Tak, další tady mám otázku. Jakou tloušku desky, pozor, tohle je otázka jak žiletka, jo. Uh -huh. jakou tloušku desky zvolit pro kvalitní izolaci rodinného domu? Tak. To Nemám, Už mi nenapsali, jestli to je rekonstrukce nebo novostavba. Uh -huh. Jestli se chceš vyjádřit obou, nechám na tobě. Uh -huh. Protože vím, že uh, někde taky jsem měl ještě v hlavě a to jsem měl sám za sebe připravit otázku, lidi dneska hodně řeší, za mě řeknu já, a to je můj, jenom, jenom můj postoj, není jako vůbec zaujatý, ale je to realita podle mě, že tepelné vlastnosti ty desky nejsou úplně, jakoby řeknu, happy, tak proto lidi kolikrát hodně řeší kombinaci s vatou ještě, jo. Uh -huh. Vatu mají protihlukovou a ten uh -huh. pyr nahoře přes ty krovy je uh -huh. pro ně úplně super, to je top věc, uh -huh. takže oni to řeší, ale tam se používají desky asi s fleecem ze a tak, ale to já uh -huh. nechám prosím tě na tobě, no? uh -huh. jo, děkuju. Takže, co se týká volby, pyr izolace nebo tloušky, Uh, tak všeobecně, protože se nebavíme o konkrétním projektu, konkrétní budově, což znamená, kde je situovaná, jestli je na horách, jestli je v nížině. Hmm. Jo, takže to je dneska osm sněhových oblastí, větrných oblastí, takže to teď budeme tak všeobecně o tom hovořit. Uh, ještě než byl COVID a přes energie, tak v podstatě vycházela 16, izolace 16, jako samostatná izolace na střechu, poměrce na výkon, jak jsem říkal, jsem takový pragmatik, takže návratnost rychlá, vyplatí se ta investice, víme, že pěrinzolace je o něco dražší, i když dneska už se ty materiály ostatní k tomu hodně přiblížily, protože se zdražuje k té ceně, takže v tuto dobu při zdražení energií, které plyn a elektrika jsou asi nejvyšší, tak se vyplácí 18. Jo, Takže to všeobecně budu říkám, tak uh, se dá říct, že ta osmnáctka je taková ideální poměrce na výkon, rychlá návratnost a podobně. Já to pardon, jenom doplním, mm. že těch 16 cm jako splňuje právě ty doporučené hodnoty na součetě prostupu tepla. Mm -hmm. A když dáte tu osmnáctku, tak už fakt lížete ty pasivní hodnoty. Ano. A to máme ano. rádi. Ano, přesně. Je to na té hranici uh, toho pasivního domu začátek. Uh, a dneska je, myslím, že se tomu říká uh, dotace boba, Dům po babičce. Jo, tak, uh, ano, tak vychází vlastně projektantům, uh, když to takhle po všechně ty dotazy sbírám po telefonu a podobně, že vychází ten dům na tu osmnáctku. Uh, tam záleží i na tom, jaký, jaká obálka toho domu je, protože souvisí to se zateplením fasády, uh, okna. Aby to byly trojsky, jako má hodnotu a podobně. To Protože je hrozně jenom věc. Já no. se jenom vrátím, promiň, k tomu, no. že jsme se bavili o tom, že ta cena je taková, anebo že ty ostatní materiály konkurenční se k tomu přibližují cenově. Ano. Já tvrdím jednu věc, to jsem zvedavý, co na to řekneš. Mm -hmm. mě, mě zajímá vždycky. Celková skladba, a potom, potom na tom papíře se nechá velice rychle spočítat, že ten pír má nějakou svoji hodnotu, teda řekněme na tom trhu teda trošku vyšší uh -huh. než ostatní materiály, uh -huh. ale jak když spočítám si plochou střechu, si cokoliv a spočítám uh -huh. si ty potřebné věci, které k tomu jsou zapotřebí. To znamená, ano. kdybych tam měl dát, berme plochou střechu, normální EPS a jedeme dál, tak uh -huh. musím mít hodně vysoké vrstvy, platím hodně drahý kotvy. Uh -huh. I mi rozumíš. Uh -huh. Musím použít geotextíly separační vrstvu, na pět nemusím dávat. Nic, můžu použít krátký kotvy, které jsou v relativně nižší ceně, úplně super, Ahoj. a když vemu všechny ty faktory a posčítám uh -huh, je, uh -huh. a dole si to podtrhnu, tak ten rozdíl je pro mě úplně minimální. Uh -huh. Tudíž se mi naskytuje otázka, proč si to neudělat. <laughs> uh, jsem, já tak? jsem rád, že jsi to řekl jako za mě, jako za výrobce, který se snaží prosadit a prodat perizolaci protože tohle je naprostá, naprostý fakt z praktického důvodu. Ten investor musí zaplatit také i práci. Takže čím méně kroků na té střeše bude, tím méně bude platit i za tu práci. Teď jsem vlastně řešil i projekt, kde na novostavbu. Kombinují vatu s pyr-izolací, ale tu vatu někdo musí koupit, někdo ji tam musí položit. A v dalším kroku musí položit ještě perizolaci. Takže jim to rozmluvám, říkám, když je to novostavba. Dejte tam prostě čistou desku, pír, třeba tu osmnáčku, abyste byli tak nějak spokojeni s tou cenou. Uh, no, a měli přitom tu hodnotu, co uh, ho nebo pasivu, úskoro. Uh, no, a uděláte to v jednom kroku, a tudíž ušetříte za tu pokládku, jako by vaty, a ono se hodně přiblížíte, nebo jste potom na stejno. Takže je potřeba uvažovat i v tomhle, v tom, co si řekl ty. A já znova říkám, jsem rád, že jsi to řekl ty, hmm. protože když to povím, tak to vypadá, že chci já, rozumím. prosadit okay. prostě To... Proto... Já mám ještě jednu takovou doplňující otázečku, My jsme to jednou řešili v projektovce. Uh, spádové klíny. Uh -huh. Děláte spádové klíny? Ano. ano, i na zakázku může se spádovat. No, ne, uh, no, ne, uh, moje nefek otázka zní, uh, řekněme si to na rovinu, určitě jsou mnohem dražší než ty z polystyrenu. Uh -huh. A má to vůbec smysl tam dávat ty pierdesky, když teda si řeknu, že hlavní izolace bude mít těch 16 a dám tam z pádový klíny 3-5%, prostě to mi doteplí, jako dostanu se do toho pasivu. Mm -hmm. Má to vůbec smysl se jako zabývat je... párovýma klínama z pieru? Ne, to je, to je otázka mm -hmm. na mě, ale... Já se omlouvám. No, no to je na mě otázka. Dobře, klidně. Já to zdovolené. No, jo, jo. Můžu, já by si, To je na mě otázka. No, samozřejmě, už jsme u toho. Tak budeme dělat něco, něco z EPS no. samozřejmě a náhodou ty spádový klíny. No, no. Tak samozřejmě, ty mají zase nějakou svoji hodnotu a, a celá skladba nějakou tloušku. Mm -hmm. to když to udělám všechno z perizolace, tak, tak já si to cenově všechno porovnám, ale teď se dostávám někam, co pro mě je velký finanční problém to se omlouvám, ale říkám realitu, se snažím poměřit, a to je cena spádových klínů od Purenu uh -huh. a, a EPSK. Tam je, tam je obrovský rozdíl, uh -huh. je, obrovský, je tam velký Ještě. rozdíl, jenomže zase to bych nebyl já, abych si tak jako by to nedával na papír, Ještě. a já když si to spočítám, v dnešní době, kdy mě volají čtyři lidi do týdne, jako hele, my máme fotovoltaiku, dobrý, nám uh -huh. přijeli a my máme problém a nám začala teď střecha a my tohle. To je šílený, co se děje uh -huh. Tak a potom ještě tam jsou ty starší zákazníci, kteří to mají dva roky a tři mm. roky a řeknou, hele, takhle to nevypadalo. Takhle to nevypadalo v tu dobu, když nám namontovali fotovoltaiku. Co mm -hmm. se to děje mm -hmm. s tou střechou? Mm -hmm. a, a to je přesně ono, co já si dávám na papír. Tak já buď chci mít teda střechu, která bude v uvozovkách, mm. uvozovkách, neměná, mm -hmm. tvarově, objemově neměná, a nebo bude levnější z jiných materiálů, který nejsou schopný, uh -huh. to se ví, to je v technických listech, nejsou schopný přenést prostě velký teplotní, který teďko jsou, ty léta, jsou tak obrovsky teplý a bude hůř, to víme, jak uh -huh. kam to směřuje, celý to oteplování, uh -huh. Uh -huh. tak tak to velký teplo začíná ten materiál pod, pod foliema, pod uh -huh. těma materiálama, jaký tam jsou, začíná degradovat. Uh -huh. Začíná sublimovat, začíná se pomalu ztrácet. Začíná nám dělat louže. Ta střecha, která byla předaná před dvouma rokama, byla úplně super. Mm -hmm. Tam nestále nikde voda, je to bomba. Bohužel, bohužel, po dvou letech, po třech mám zkušenosti, že mě tam volají a říkají, hele, tady je problém, tohle my jsme tady neměli no. a proč tady máme tohleto. Tak otázka je na snadě, dečko. A teď, teď se o tom teda pojďme bavit. jenom, Že přesně, buď dám teda levnější materiál no. ve formě třeba pěrovýho polistinenu, no, no, no. dáme to EPS. a bylo a nebo tam dám teda to dražší, a dám tam to dražší, který se nezmění, mm -hmm. anebo je mi to jedno a dám si tam to EPS, který se mi může pomalinku, a to tak ale... A to vytváří potom louže a jedno. No, to víme, no, vlastně. to takhle to funguje, mm. jo. Takže, takže, je to na každém, kdo o toho, co očekává. Ne, já vy jste mě nepokopil. Mm -hmm. já, já jsem pořád za to, aby se ta hlavní teplá izolace použila z mm -hmm. Ale už si nemyslím, že už jako, uh, má pro mě smysl platit si drahé kliny z Piru a tam mm -hmm. se, může se to kombinovat? Tam žádná, že. Pardon, kombinace. Kompatibilita není, ne? Kam, kombinace může být, tam jako narágují ty materiály hmm. za sebou, to je pravda. Ale pirizolace má pevnost tlaku 120 kPa, což znamená, uh, máme ATEST, a ten ATEST hovoří, při 10 cm pirizolace a zátěži uh, 12 tun, což je 120 kPa. Se může deformovat o centimetr. Takže z desítky je to 9 cm, ale nedegraduje. Jo, takže to je jako norma. Takže má velkou zátěž, snese velkou zátěž. A je možné uh, v podstatě si i domluvit ty rovné desky uh, na 150 kPa. A to je 15 tun. A to potom si myslím i pro tu fotovotejku a tak dále uh, je velkou výhodou. Super materiál. Nicméně, co se týká teplotního zatížení pět desek, tak uh, dlouhodobě je 90 stupňů a přes 200 je krátkodobě. Jo, přes 200, takže ten ber, ber je na to úplně asi ideální. takhle hmm. i z toho do toho pohledu ty jo, jo. No. Tak to se omluvám, to já jsem šel na to jinudy hmm. od lesa, ale... To, ale, Ta teplná odolnost to je super, jako, ono stejně jako si myslím, že když máte světlo PVC folii nebo teplečko, tak jako těch 90 tam není, jo. třeba 80, jo, ale 90 už hmm. to je. A to je dlouhodobě, jim... jo, takže vlastně. ono, jako, jestli tam je 100, tak to vůbec nevadí. To je spíš na asfaltu, no, tak tam už to tak jako atakuje. Ale co jsem se třeba jako dozvěděl, zajímavá problematika, že když máte třeba jako plochu střechu a je tam nástavba z nějaký balkonovým oknem, pak ve a teď svítí na to na to okno a ono se to odráží na tu pověče. Tak to je ve 100% prostě případu vysublimované do bezvědomí A záření. polystyren. když je tam minerální vata, tak proto se dává třeba kolem okem prostě lokálně minerální vata místo polystyrenu, aby prostě ten polystyren nedegradoval ještě navíc jako tím odrazem. A to je to je rozptýlené UV samozřejmě, a to je a to není to je u velký vzduchotechniky, která je z pozinkovaného plechu stříbrného, nanacena, tak to se ta a to tam, tam je, to tam je. A každopádně, v těch stavbách, to jsme řešili i ve fasádách, kdy se dávno a podobně, tak je lepší, když ten materiál je jeden, než když se jich kombinuje víc. Hmm. Jo, protože ty dilatační vlastnosti a izolační vlastnosti a jo, tak se tam potom potkávají ty dva různý materiály. Hmm. Tak je lepší, když je prostě z jednoho materiálu. to. Okay. Hmm. Tak. Mám další, jsme se moc rozvážněli, musíme jít dál. Ale to je Prč, dobře. Je perizolace zdravotně nezávadná, se tady ptá paní? Tak, protože jsme měli už v ruce nějaké články vlastně v, v časopisech, že tam bylo takový, že prostě když hoří a tak dále, takže se z toho uvolňují látky, které jsou škodlivé člověku. Ne, máme na to atest. I mm -hmm. z tohohle důvodu, že se to vyšlo, tak jsme vlastně udělali testy. Máme Pure, pure Life. A test, což uvádíme úplně naprosto v každém cenníku. Uh, takže v podstatě pyrezolace uh, veřejný ceník, jo. Uh, pure Life, jo, Takže to je v podstatě stejně zdravotně závadný jako dřevo. Takže co k tomu dodat, jo. Tam, okay. tam je evidentní, že prostě není závadná. Hmm, pardon, tady ten pěkný ceníček. Uh... Pardon, teď ten pik, můžou posluchači najít kde? Na našich stránkách, tam jsou, i, je tam i montážní příručka vlastně pro pokládku pyrizolací, takže když si chtějí něco zkontrolovat třeba na stavbě, tak jako na rychlo z domu, tak teda ta příručka, tam jsou ty skladby, jak se co má správně dělat, má, takže taková ta rychlost, ta je k dispozici zpracování i doma. detaily i doma. nějaký, zpracovaný detaily, tam je, je, ano, je ano, okay, ano. Okay. Mm -hmm. Tak, další otázka. Co je nejdůležitější při pokládce vašich pyrdesek a montáži. Co je nejdůležitější? Tak, uh, úplně nejdůležitější, a to si myslím, že na to narážíš i ty na těch stavbách, hmm. uh, tak je uh, lepení paroděsní zábrany vzduchotěsně. Hmm. Uh, je to alfa, omega střechy. Uh, celkově, když se prostě pořádně nezlepí uh, paroděs, uh, hmm. tak um, tam jsou úniky uh, proč? V tom domě, ten dům, když se topí, tak je přetlakován. Venku je nižší tlak, vevnitř je vyšší tlak. A pokud tu parotěsnou folii nezalepí na to oborové zdivo, tím tmelem nám se líbí víc, teda, a taky to máme v technickém návodu nebo příručce a doporučení, parotěsná folie lehkého typu, protože se s ní líp dá pracovat tmel, který vyplní nerovnosti v betonu nebo nerovnosti v cihle. Takže on zatěsní a zalepí vlastně ty, ty prolákliny nebo ty vroubky třeba na cihle a podobně a na to přilepíte jednoduše i tu barotěsnou folie lehkého typu. No počkejte, ale jak řešíte potom jakoby perforaci kotevníma prvkama povlakové hydroizolace? Tak ta folie je čtyřvrstvá. My ji teda bereme dál, spodenu jako z Německa, přímo systémovou a je na to přímo určená, takže v podstatě i když vezmu vrut, to mám zase z jiných testů, to není hřebík. Hřebík, když vlastně prorazíte folii, tak on, ona praskne na boku, ale vrut se natáčí. Takže ty víš i ze plochých střech, geotextil a podobně, tak když se na vrut natočí geotextil, tak se zastaví i vrtačka. Jo? Takže ono jakoby nabaluje ten materiál na sebe, je čtyř vrstva, ta, ta folie. A, a navíc ještě, pokud se perforuje, tak v tom místě je kontralať nad tím. Uh, na na, na té na se přes, přes kontralať se vlastně kotví per. No a to dotáhne, protože tu, my tu část na těch vrutech máme hladkou, takže přitlačí tu izolaci tu velkým tlakem. Teď se, pardon, já teď jsme si trošku nepochopili, bavíme no. se o parotě, jsou na ploche nebo na kmajstřeše? Uh, teď se naší kmajstřeše tedy. Jo, tak to, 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 to máme podchycené, jako to, to, no, to chápu, co říkáte, no, ale spíš mě to, mě to zajímalo jo, na těch jako plochých střechách. Na těch, na těch plochých střechách, tak se dávají jeslatový pásy, jako většinou, takže, hmm, jo, no, tam, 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 ano, tam v podstatě je to jinak, protože tím je zase beton, hmm. jo, a tady já to bral z toho pohledu vlastně šikmý střech, že tam máme, jako, krokev, dřevo, Hmm. No, takže, takže jako vy říkáte, že ten parotě je uh, asi my, na, nadkrokevka, teda klasíka, na, Že, mám, že mám krokev, bednění a na to dáváte folii lehkého typu. Lehkého typu, čtvrtou systémovou. To bude b to, ano. Tak to se myslela, tohle to, tak jsme se jenom hmm. pochopili, ale, ale jo, to je jo, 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 no. jo, Super, super. Takže zole. No, tak, co uh, tady máme dál? Jaké máte technické zázemí ve firmě pro realizační firmy mm -hmm. nebo pro, pro projekční kanceláře? Tak, já už jsem to taky částečně načnul. No, takže když přesně už jsem to říkal vlastně, že když tady byl dotaz k tomu, že byste potřebovali nějaké technické listy zase, jo, odkážu vás nebo napíšu kolegovi a ono pošle vám veškerý, veškerou tu techniku, nebo případně zajede i na tu stavbu, že se domluvíte, že tam před tím začátkem může vlhkostní bilance dokladujeme pro ty naše doporučené skladby Jo, aby si to mohli potom no. uh, nárokovat třeba na pojišťovně, když na to přijde potom nějaký průštvih, když řešíš nebo tak, mm. jo, že to třeba ta realizační firma neudělala podle toho a podobně, jo, takže to technické zázemí se snažíme udělat, mak jako maximalizovat, tak. Mm -hmm. jo. a to mm -hmm. některé ty firmy nedělají. Mm. Jo. Hmm. Uh, no, hlavně z Polska. Tam se nikdo nedovolá nič, jo? Servis, já to říkám půl strašně důležitá neko... věc je servis u no, té firmy, no, ten musí fungovat. Hmm. Tak, další tady mám takový, takový zajímavý dotaz, jo, to se mě tápám tady. Mm -hmm. Dnes je problém s kunou. Jak je tomu u izolací třeba? No, pyr izolace kunám vůbec nechutnají, uh, <laughs> jsem to chtěl náschvat, takhle voda. Uh, nevíme proč. Uh, jestli to je kvůli tomu pentanu, že že jim nevoní, a nebo kvůli tomu plastu, že uh, řeže. Takhle, když se řeže pyrizolace, ta se nedá uh, vlastně odporovým dátem řezat, ale musí se řezat ručně pilkou, že, přímočarou nebo flexou, pokud je to dostatečně vysoký ten kotouč. No a přitom je ten prach, vlastně to je tvrdý plast, takže jako jemně škrábe a pravděpodobně to kuna prostě nemá ráda. Takže ona uh, do té pyrizolace prostě nevleze. Ona si, když to řeknu vtipně, ona si ochutná a zdrhne. Jo, takže, takže je úplně ideální ta prizlace mm. na to město. Takže to kůně. opět blbá otázka asi z mojí strany, když se teda že ta pět asi je dobrý mít asi nějakou jako roušku, ochranu. Jasně, jako zdravotně je to nezávadná věc, jo, takže ten pět jako nic nedělá. Jasně, on se no, boko ne... to vyplaví a podobně, jo? ale, ne. když to vdechnu, tak asi to není úplně úplně. to, je to prostě lepší roušku, asi vlastně to nikdo nebude tak. nosit, tak na rovinu. To je pravda, náravinu. ale jako, lepší by to bylo mít roušku. Jo, ne? jo, jo, Další dotaz, to vypadá jakoby, jakoby že si někdo vzpomněl na vás tady. Jo? Tady píše, doporučuji byste pir izolaci i svému kamarádovi. Noho, to je dobrý dotaz. Uh, jak, jak to uchopit? Uh, když se si někoho zbavit, tak nejlepší poměr cena výkon, jelikož jsem pragmatik, tak mu půjčím tisíc korun a zbavím se ho. Jo, a už ho neuvědím, bude se mi vyhybat. Když mu dám 500 korun, tak se ještě budeme potkávat. <laughs> a když chci vděčnost, uh, tak mu doporučím perizolaci. Uh, říkám to proto, protože já už jsem samozřejmě svým kamarádům, dvou jsem to teda musel prosazovat dlouho, ale jsem to doporučil, dodal, vlastně tam jsme i technický zázemí a podobně a tak dále, na jednu ubytovnu, dalšímu zase na srub a dneska chce rekonstruovat svůj rodinný domek, takže to tam padne taky. No a všichni jsou za to velmi rádi a ještě jenom řeknu u toho jednoho speciálně. Ve firmě vydělal nějaký peníze, postavil si v Lužnici utřebovně chatu a nemalou, 10 metrů na 9. A teď říká, hele, já to chci zaizolovat jenom prostě od května do září, tam budou lidi a na, na, na mobil si odemyká, aby nemusel se tomu nějak extra věnovat dveře a podobně, domluví to jenom přes mobil, to je dneska moderní doba. Hmm. No a já se na no něj šel a říkám, hele, jak málo zaizolovat, jak jenom v létě. Říkám, ty to máš z peněz, který si investoval asi pro děti, protože jednou to z dětí a jsou to, jsou to tvé investice. Tak zateplit to jako rodinný dům, za tebe to na energetický štítek třeba nízkoenergetického baráku nebo pasivu a ten dům se ti zhodnotí o 1,5 milionu. Hmm. Takže ta investice, která do toho je jednoznačně, zvyšuje hodnotu domu, ale hmm. mega. Jo, takže tohle by si vy, posluchači, byste si to měli jako uvědomit, že uh, ten dům do budoucna zvyšuje se ta hodnota tou pirizací velmi moc. Hmm. Takže ta investice se vždycky vyplatí. Hmm. Jo, jeden pán mi odpověděl, ale je to pro mě. No jasně, ale jsou to jeho peníze. A on jednou může, až to zdědí, nebo, jo, vlastně má tu hodnotu v tom. Někdo, já to vidím, někdo ty lidi, když jezdím, někdo na to kouká hrozně jenom jenom jako, jako teď hned a teď, a co s tím teď no. jenom, a nekouká vůbec na to do budoucna co no. bude a tak dále. To já to vidím no. taky jako tak těch lidí jak je hodně. A kamarád samozřejmě si to tam dal i na tu chatu mimochodem, ten, co vyzkoušel ten srub, tak okamžitě to dává na, na svůj dům, hmm. protože ty, ty úspory jsou tak výrazní vlastně hmm. na tom, že tam už není co odiskutovat. Hmm. A vždycky to říkali se opět. Jo, takže mi jako jsou vděční a děkuju, že jsem je k tomu jako přesvědčil, jo, protože ty úspory jsou prostě. To my ale potřebujeme. Ve finále my potřebujeme mít střechu, která bude zdravá, no. která bude funkční, do které nepoteče, bude suchá, bude dobře tepelně zaizolovaná ano, ano. na zimu, aby nám neutíkaly peníze tudy ven. A v létě, v létě jsme tam měli tepelnou pohodu. Ano, Souhlas, ano. Souhlas, Ještě tak... jsem rád, že si i načnul to léto. Protože uh, ještě bych rád, abyste si také uvědomili jednu věc. To my furt všichni hovoříme o tepelně izolačních vlastnostech v zimě. Mm. Jo? Ale uh, pyrizolace, jelikož je to buněčná struktura uh, v té desce uh, vyrovnaná, tam nevidíte jako buňky, ty jsou tak maličkatý, vlastně naplnění tím pentanem, tak uh, to teplo, ještě, abych to řekl jakoby uh, srozumitelně, pomaličku prochází, nebo jo, v létě hlavně, uh, tou strukturou a vlastně. Ten fázový posun, což je prohřívání, da, da, ano, reagujete správně, fázový posun prohřívání pěti a to je do zásadní, to jsme tady vlastně vůbec neřekli, a jsem rád, že si takhle načal to téma, tak ten fázový posun je hodně, hodně, hodně dlouhý. Jo, tak třeba u té osmnáctky, teď nechci, abyste mě někdo by výpočtově chytal za slovo, ale tam je až sedm hodin, než se to začne projevovat do toho interiéru. A pokud dáte bednění, tak se to násobí tam je to jako výrazně ještě víc. To není ani poměrově. To je, takže když je potom bedněná třeba střecha a dá se na to vyrizolace, tak je to super i v tom létě. Hmm. Jo, takže vám to stabilizuje vlastně dům. Uh, v podstatě klimatizační jednotka. Hmm. Jo. A to je, proč, to je proto všechno, proč to děláme. To znamená, ano. To znamená hmm. dokonalý zateplení, dobrou tloušku mm -hmm. tepelné izolace pak nesmíme zapomenout ruku v ruce na větrotěsnost strašně důležitá Hodně, a často je... opomínaný věc ano. v České republice dneska ano. a potom je to teda odvětrání krytiny ze spodní strany odvětrávaná mezera kontrola tě, větrání a tak dále že? aby nám aby nám tu rozpálenou krytinu ano. to teplo aby nám to ochlazovalo Hodně. ze spodní části zimně nám to bere kondenzát zase a tak dále a v létě nám to vyhání ten teplý vzduch a zbytek nám obstará tepelná izolace přesně, to je přesně super přesně, přesně ano Jdeme dál. Mm -hmm. Jaké jsou nejčastější chyby při pokládce pyr Nejčastější chyby. Tak, při pokládce pyr-izolací. Když vlastně už potom jdeme řešit nějaké ty pušvěhy na tu střechu, tak zase je to jenom o té parotisní folii. Je to rukama, není to prostě pyr jako takovou. pyr za nic nemůže. Jo, ještě jako, jako, jednotlivý materiály jsou na to dělaný, je to systém vymyšlený a téměř vždy je to problém prostě uh, té pokládky hlavně na té parotěsní zábraně. My dokonce u těch výpočtů počítáme i s nějakou degradací uh, jako nezalepení té tý, tý parotěsní folie. Uh, takže tam nějaký, nějaký prostor k tomu dáváme, že to nebude stoprocentní, ale mělo by být Pokud se to udělá stoprocentně, tak uh, tam nejsou žádné uniky. No, to izoluje naprosto dokonale potom. Takže nejčastější problém je nezalepení parotěsní zábrany a potom možná ještě kotvení pod úhlem 60 stupňů, protože my k tomu teda dodáváme zdarma kovové vodítko, což některá konkurence to nedělá, máme, že se to dá použít v podstatě i za nevím, 20 použití střech. No a pod tím úhlem 60 stupňů se to má kotvit kvůli tahu sněhu a krytiny. No. Tak jsem taky narazil na to, že vlastně z pohodlnosti, že se tam nedošáhne to prali kolmo, tak třeba hmm. jako, to je špatně. No, a používání těsnicích hmot, třeba pod kontrola těsnicích hmot, a stojí to 0,0 nic. Jo, to v tom poměru, to je opravdu, a oni to třeba nedají, protože z pohodlnosti, nebo ty tmely, já to musím do těch kalkulací odhadovat, jo, jaká je spotřeba. Tam je to od 6 do 8 metrů na jednu tubu, ale když se tam dá víc, výborný. Jo, to prostě, ať se zalepí ta parotězka, ať se dokonale udělá. Jo, může to být ošklivé, jak jim vždycky říkám, udělejte to tak, že tam jsou vidět ty fleky třeba od toho, ale od toho to je. Aby se to zatěsnilo. Jo, protože stejně na to přijde krytina, nějaký půlhled a tak dále, takže to je jako jedno. Mně to připadá z mého pohledu, když takhle jezdím jenom, tak to je mimo ještě jenom, tak, tak ty detaily, špatný jsou detaily, ty jsou mm -hmm. prostě hrozné. Mm -hmm. Potom, potom musím taky. některým firmám i říkat, aby si zkusili v hlavě uvědomit základní věc, která je hrozně důležitá, Aha. že celá ta střecha vlastně jako taková jako celek mm -hmm. drží jenom na těch prostě konstrukčních šroubech jako. To to je ano. To je prostě alfa omega celého mm. nadkrokevního systému, kdy vlastně, kdy to musí být úplně super všechno. Jo. A tak. Já vidím, málo šroubů přesně třeba, nebo nejsou no. potulky. Je to prostě problém tohle. Teď na tu střechu dáme sněhový zábrany. No. Je to staticky spočítaný, je to no. super. Jo. A nedej bože, to, co se stalo teď, mm. letos... Uh -huh. U nás prostě za den prostě šílenství konec světa úplně, uh -huh. jo, až pomalu třeba k 70 cm sněhu. No, A to byla katastrofa. Takže co on si budeme povídat, mě. když tohle to začíná tát za týden, no. Jakože začalo, samozřejmě uh -huh. se oteplilo, tak kolik těch tun toho sněhu je na té střešetý váhy? A když se tohle ošidí, jo, mm -hmm. no tak potom, nedej bože, se tomu nestačí to uh, je to vě, problém. Jako. ráno, můj kamarád, to tady nastalo, tato situace taky bylo ještě snad možná víc sněhu, nevím, v jakém roce to bylo, 2006, 5, nevím. Mm -hmm. Tak humpoci uh, Humpolci praskla i hala, že jo, tam střecha se propadla mm -hmm. tohle, a on tam počítal právě tu zátěž a jemu vyšlo, že ten sníh vážil 220 metr čtvereční. A teď plus, kde je krytina, Měslený. že ještě konstrukce jako taková. A to je mega. A to se stane jednou třeba za, teď to přeženu, 40 let, jasné. ale stačí to na to, aby to spadlo. Jako. A tu střechu počítáme ne, ne 40 let, díl, že jo, takže a lidi to, v... lidi to odhadují, lidi to odhadují. Teďko v 10 let po sobě bylo no, v pohodě, no, tak by to tam nechcem, to no, nebudem sněháky. A, jo, a proto nebudem. ta moje odpověď předtím, že nevíme, jak dlouho vydrží perizolace, protože tady je jenom 50 let. Mm, <laughs> jo, no, rozumím, no, <laughs> no, okay. To byl vtip. Jako, jo, to. No ale co se týká kotvení, tak my rozhodně počítáme uh, s... S předemezování. Hmm. Počítá se s tím a u nás teda nemalým, protože přesně tohle může nastat. Já k tomu kotvení potom tady mám ještě jednu takovou další no. otázku, a to je moje soukromá, a to, je, to si pak řekneme. Jak, se, jak pozná investor kvalitní realizační firmu? Přeptají lidi. Jo. <těk> <těk> Jak je pozná investor? Firmu? V první počátku, že jo, když se spolu komunikují, tak co chce, co chce investor? Chce cenovou nabídku, že jo? To hmm. jako o toho hmm. se asi odpichuje každý. Já ty cenové nabídky dělám s tím, že i třeba vím, že to bude za rok, jo, nebo za půl roku, protože ty lidi se rozhodují teď dům po Babičce, tak staví, že jo, jednou hmm. za život a podobně. Tak dostane takhle cenovou nabídku před sebe, a tam jsou ty jednotlivé položky a podobně. Uh, když ta realizační firma, a to byste jako realizace, teda myslím, mluvím teď k vám, měli dělat, si tam napíše cenu za lepení parotěsní zábrany, tak ví ta firma, co dělá. A ten investor v tomhle případě, že to tam uvidí, tak by hned, hned mu to, to je ukazatel vlastně té kvality té firmy, že to lepení totiž zabere čas, zabere to nemalej čas, třeba den dva. Jo, aby to kvalitně vlastně oblepili ty kroky, pustili to dolů, že? zalepili to na tom betonovém věnci a podobně. No a oni ty razace většinou na tohle nemyslí. Ale proto to nelepí. Protože je to zdržuje, nemají to zaplacený a potom se cukají a nechtějí to dělat, protože, ale to je ta nekvalita. Ať si to tam tu položku napíšou a investoři vy víte, že když tam ta položka je, že ta firma je srozuměná a ví, že se to má lepit. No. To je to začarovaný kruh člověče, tohle. Takže je to takový? začarovaný kruh, protože oni mi řeknou. A oni se nestydí, to mi draží. to říct, Oni mi to řeknou do očí. Mi řeknou nám to nikdo nezaplatí. No, ano. Je, tajno. Jak, jak, tajno. Nezaplatí. Tajno. jak nezaplatí. Tajno. Jak nezaplatí. Jako, to jako člověk, dovolili. který chce nad izolaci, má v hlavě srovnáno má jasno. No. Ví, co chce? Značte, a, a to, bohužel, tohle všechno stojí peníze. No. Jenom, že ono už to začíná totiž od projektu. Co ano. si budeme no. povídat? No, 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 no. Ty projekty v dnešní době, teda pro mě za mě řeknu úplná katastrofa. Ne všechny ale hodně. Jenom obyčejný stavební povolení a tak. dále. financím. No, ale to je všechno Je to špatně, protože potom neví, jak se tedy firmy mají chovat. A ty, firmy, mají, a ty firmy, a ty firmy, když to jdou cenit, třeba, no, no, no. tak to vidím já. No. Tak to jsou firmy, jsou firmy, které mají svoje rozpočtové programy. Mm -hmm. To je super. Mm -hmm. to, je, to je super. Mm -hmm. Ale jsou firmy, které to nemají a jenom takhle udělají na udělej nějaký položky prostě, no. co si tak asi myslí, že bude. A většinou tu nadkrokemní izolaci vidím prostě jeden balík jenom. Ano. Jo, montáž nadkrokemní izolace. No. Ale je... kde jsou, kde jsou ty věci okolo, které no. se musí nutně udělat? Ano. Bez těch to nejde prostě. Ano. A jsou to hodně drahé položky. No, když si rozdělíme, kolik stojí práce parotěsu, jenom to fakt kvalitně udělat, dát si s tím práci a potom přidělat tu samotnou desku. Ano. A to ani nemluvím o tom, že jsou firmy, které si berou tu PIR, si berou bez DHV, mm -hmm, nakašírovaného. Mm -hmm. To je to levný a takhle my to uděláme. Vidí a, jenom ještě, cenu. a ještě investory do toho tlačí, protože vidí jenom tu cenu. Ano. Oni nevidí tu, oni si neumí spočítat tu efektivnost, tu rychlost a ve výsledku tu krásnou práci. Že? Když vemu desku, která má, Uh -huh. nakašírovanou prostě DHV foly, uh -huh. ve mu položím, strhnu pásky, uh -huh. slepím krásně foly. Uh -huh. mám vyřešenou větrotěsnost, ve mu ja. nalepím kontralať, přiložím provrtanou pro je kazi. to Čistá práce. Uh -huh. A to, tohle se mi potkává s tím, že když říkají lidi, že to je drahý, tak si spočítají, že nadkrokemní izolace tím zabijím tolik věcí najednou. Já dělám rovnou čistý podkroví tím, uh -huh. dělám tím rovnou střechu, mám uh -huh. pravdu. Uh -huh. Uh -huh. Co, je to Je Co, ještě, co ještě, se týká tyhle tý desky vlastně s integrovanou folí, tak uh, je dělaná přesně kvůli té rychlosti. A hlavně uh, v tomhle případě, když jsou integrované folie na nich, uh, tak se vlastně zalepí lepidlo do lepidla, to je strojový, to, když kdo chce roztrhnout, tak to trhá ve folii a ne v lepení. Jo? Uh, takže jsou velmi kvalitní. No a uh, sestaví si čtyři řady a vezme kontrola čtyřmetrovou v kuse, nemusí řezat nic a rovnou vrutá ta rychlost, za prvý, a i uh, v podstatě ta proveditelnost té kvality. Je tam. Protože nemusí, když se pokládá folie zvlášť kvůli tomu, že investor chce levnější desku, tak na ní není ta integrovaná folie kontaktní. Tak se musí, jeden to musí držet tady na kraji, druhý drží roli, protože je těžká a třetí musí, budu tam a to kotvit. A teď se řeže kontrolať na dílku 135, metr 35. no a to už vidíte těch kroků, co tam je a to, to logicky chybovost. Tam se může projevit ta chodbovost. To se projeví a tam se projeví no. v tu chvíli, kdy ta, ta folie začne po té desce malinko jezdit, ujíždět. Ta no. folie se začne krabatit, dělat vlnky, což je absolutně nepřípustný mm. a je začíná problém. A chodí o tom tolik lidí. Ještě, začíná ne, ne? problém. No. Takže, takže super je to, proč to neudělat do jednom kroku. A to ano. jsou zase ty moje počty, Jasne. které já si udělám na papíři v jednu chvíli. Mm. Deska čistá stojí tolik, DHV stojí tolik uh -huh. a teď ta práce s tím, Ryska. já tvrdím, nesmyslná práce, no je katastrofa, uh -huh. ale vemu desku hotovou, nakašírovanou, uh -huh. položím, uh -huh. odcházím. Uh -huh. Super. Uh -huh. Je to tak. Takže ta cena té práce všeho se vyrovná, takže a vždycky, není důvod čistý desk. A vždycky, uh, my jsme to tady řekli, vlastně ty na to apluješ taky, vždycky je lepší, uh, když se to udělá jako kvalitně, rychle, bez chybovosti, než uh, složitě, Hodně kroků, a nakonec ta cena vyjde hodně podobně, nebo stejně. Hmm. Jo, takže musíte si taky uvědomit, vy investoři, že ta rychlost hmm. přináší ovoce v tomhle směru, že ušetříte za tu práci a nakonec nula od nuly půjde. Jo, souhlas, je to tak. No. To můžu jenom potvrdit no. všechno, to také je prostě. Tak, další otázka. V jaké míře je efektivní cena PIR izolace při použití pro rekonstrukci rodinného domu? Tak, Nás jsme na to někde asi odpovídali. Jakoby, Ještě můžu jednu v jaké, v jaké míře je mm. efektivní cena PIR izolace při použití pro rekonstrukci rodinného domu. Tak, uh, už vím asi, kam mířil touhle otázkou. Uh, tam jde o to, že uh, když rekonstruujeme, tak uh, se je předpoklad, že ta, ten dům je starší jak 15 let. Že? Tady u nás v Čechách PIR izolace se používá 15 let. Takže předpoklad je, že tam není. Mm. Uh, že tam je nějaká vata, Buď kamená nebo uh, skelná, skelná pojma víc vlhkosti, ona slíhá, ta kamená je třeba lepší, mm. nebo tam je nějaký klimatizér, nebo prostě cosi. Uh, narazil jsem i na škváru, jo? takže tam může být cokoliv. Mm. No a ta efektivita té perizolace je v tom, že uh, může se třeba i zateplovat podkrokevně. Jo, protože ten dotyčný už ten dům třeba má tam krytinu tam je 10 let starou, to, toho netrápí, ale trápí ho třeba ta, ta izolační schopnost, že tam je třeba jenom 18 cm vaty, jakési, nějaké. Mm -hmm. No tak pyrizolace vytváří obálku. Já si myslím, že tam mířil vlastně ten, co se ptal na to, že když podkrukemně zateplíme, tak ty desky se vlastně vzduchotěsně uzavřou, ten prostor zase, tím neutíká teplo, komínuje efektem a tak dále, je to všude zalepené a vytvoří se zase ta obálka, jako v tom, v tom podkroví. třeba. Nehledě na to, že když teda dobře půjde ze střechy z vrchu, bude potřebovat vyměnit krytinu, tudíž, když už vyměňuje krytinu, je hloupost se nezaměřit i na tu izolaci. Tak co je zase alfa-omegou, musí mít ale funkční parotěsku, pokud chce kombinovat vatu s perizolací. Jo, takže to, to ledac, kdy nikdo neví, jestli je to dobře zalepený a tak dále. Takže uh, v podstatě ty vaty jsou hodně staré a tam je se vyplatí to vyhodit a dát tam prostě čistou 5 desku, uh, 16, 18, uh, parotisku znova, protože nevíme, jestli pod tím ta parotesná folie je zalepená, ale samozřejmě v tom souvrství nesmí nikde mezi mezi těma dvěma parotiskama být izolant. Jo, to, to vata pryč. Ale lze, když ví ten investor, že ta vata je funkční, parodiska, pardon, je funkční, tak tam chá tu vatu, když je zalepená parodiska dobře a může dát difuzně otevřenou variantu pyru, která má na sobě fleece a ten fleece umožní odchod nebo by prostup té vlhkosti z té vaty skrz izolaci ven. Jo, ale tam je na to třeba mám myslet, protože hliníková verze tam nesmí vej. To by zastavili vlastně tu vlhkost v tývatě a to by bylo v Takže zase je to o lidech, o použití, aby byl informovaný a použil ta správná deska. A já tvrdím jednu věc, to je, že řemeslníci mají vás, mají techniky, mm -hmm. mají, mají lidi, kteří jsou k ním naklonění, můžou jim ve všem mm -hmm. poradit a to je prostě super. Je to přesně ono, protože pak já přijdu na barák, je tam tepelná izolace měkká, je tam vataňáka, no, no. Pak na korovu je deska, ze spoda má hliník a to mm -hmm přesně ten problém, který tam nastává. Mm -hmm. Velký problém, protože jenom kromě té spáry, která není přelepená ze spodu no. to ani nelze udělat no. na zvora, tak no, je to prostě uzavřený, je to problém. Takže, mm -hmm. jako, mm -hmm. jo, za, mě, za mě úplně super. Mm -hmm. Mám tady další věc, která teda, mm -hmm. která teda je, na kterou je třeba se zeptat a to je, vy jste si nechali Míro jako firma udělat, uh, udělat normu na kapku vody? Testy. To mě uh, zajímá. Testy, to mě zajímá jako to. Jak jsem se bavil tady před chvílí vlastně o tom, že uh, jestli je pyr i závadný i nebo ne, nebo přihoření, tam byl taky ten článek. Není. Máme na to testy. Ale na základě nějakých těch šťouravců, nebo na základě nějakých informací z, z terénu, uh, tak jsme si na to udělali testy vždycky zvlášť. A na tohle taky. Jo, protože vždycky bylo vlastně ano, tady rosí přeci vrut a tak dále, je to nežádoucí, že tam vzniká voda a tak dále, takže to na té konstrukci potom, nebo na únosnosti té střechy bude, se může projevit, že to upadne a podobně. No máme testy každopádně, které vypovídají o tom, že to nemá vůbec podstatu. No, to, že ono, to jako proměně, logicky like. Light like si řekne, oni tam dají teplou izolaci nahoru, zvenku teda, mm -hmm. nad krokem je to což je super. Mm -hmm. Jako, ale teď stejně potom máme vrut, šroub, cokoliv a teď to prošroubuje až úplně, skrz teplou izolaci, až do, až do ty krokové, mm -hmm. přesně. Krokev je, jdeme tomu 12, 14 cm, třeba, třeba, 12, no, třeba. teď to jde do prostředka, jo, jak se, jako projevuje se nějaká teplota, samozřejmě vevnitř, vlastně na tu krokev. A teď to vlastně ustupuje dál, a teď už je ta perizolace, která izoluje ten venkovní zase vzduch. Jo? A vlastně pak se to někde potká, něco kolem 12 stupňů může být ten rosný bot a tak dále. Takže vevnitř nic, potom to postupně ochládá, postupně, není to nic, co by se projevovalo okamžitě. Takže ta, to množství té vody, to je ta kapka, hmm. je tak malý a mezivý, že je to. V podstatě už někde nahoře, jdeme tomu u té a tak dále. A ta zase nasakuje tu vlhkost, že jo, ta kontrolať a ta dřevo vysušuje přirozeným způsobem Myslím. se. A je to tak nicotná hodnota, že testy oficiální dopadne tak, že to je nepodstatná záležitost. Jo, a jsou na to testy. Hmm. Takže když kdokoliv bude chtít, nebo to, tak můžeme ty testy ukázat. Protože... No, vy, jste, vy jste ušli ale tu cestu, že jste si to na to nechali udělat. No, aby, aby, ta... aby, bylo, aby bylo... Co je to ta kapka vlastně? To, to je ta, kon... kapka, ta, kapka, ta, ta kapka, že... kapka kondenzace vlastně na tom vrtu, jako něco tná, no která nevím. se na tom vytvoří a tak dále, protože do toho zase bylo ráno, takže jsme... Co je jediný hmatatelný, je test. Hmm. Jo, jasně já jasně. můžu říkat, co chci, no, jo, je, ale, ale když budu mít v ruce test, tak to zastaví asi všechno. No, hele, mám tady, mám tady ještě další takový dotaz jeden, který je teda velice zajímavý, si myslím. Velice zajímavý. Zabýváte vy se, zabýváte i vy se materiálem s označením fenol? Tak. Vyrábíte ho, dodáváte ho na trh? Fenolickou pěnu ne, uh, to je materiál, který má landu 0,021 a pyr má landu 0,022. Hmm. Takže zase tam je rozdíl, o kterém se snad ani nedá bavit. Je pravda, že ta fenolická pěna je jako difuzně otevřená. Hmm. Ale co to znamená, že v té v fenolické pěně je vlhkost? Protože je difuzně otevřená, ne? Takže tam musí vznikat nějaká vlhkost. Z těch materiálů, co víme, tak dneska i výpočty vlhkostních bilancí na skladbách třeba rodiny domů, kde se to rekonstruuje a je tam víc těch, vatu tam nechá, a tak, tak je uh, velmi žádoucí a snažíme se, uh, aby ta skladba byla suchá. Uh -huh. jo, takže uh, ta fenolická pěna je difuzně otevřená, ale probíhá tam vlastní bod. Má tu landu 2,021, uh -huh. ale mě jakoby nejde do hlavy, mě jako tech, technikově by se říct, že... I, tak uh, jak, jako, jak, to tam funguje ve své podstatě, když tam ta vlhkost je? No to je právě to, že tam, nechci tam dostat, udělám kvalitní paro zábranu, uh, no. Já třeba jsem jednou počítal takový pěknou jako skladbu a byla tam fakt jako ta paroša prostě úplně jako v tragickém uh -huh. stavu. Podívám se ale na faktor difuzního odporu uh, polystyrenu, to je taky kolem 60. Uh -huh, uh -huh. A když já tam fakt jako dostatečnou tloušťku uh -huh. toho polystyrenu, uh -huh tak tam fakt nedochází k té kondenzaci, nedochází mm -hmm. k tomu rostnému bodu. Ta, difu, ta difuzní uzavřenost toho polystyrenu, to prostě do určité míry funguje jako parozábrana. A hotová, funguje to prostě. No. A to jsme se právě bavili mm -hmm. před chvíličkou, no před chvíličkou, před nějakou dobou, pane uh, uh, panem musel, o stříkaných pěnách. A on má strašně rád, uh, používají stříkanou penu Isinil, mm -hmm. která se liší právě od té klasické stříkané purpěny tím, že má otevřenou bunečnou strukturu a je difuzně otevřená. Mm -hmm. A má faktor difuzního odporu 3,3, deklarovaný. Mm -hmm. S tím, že prostě uh, faktor difuzního odporu EPS je minimálně těch 60. Mm -hmm. A minerální vata 1, to je prostě vzduch. Mm -hmm. A já teda musím říct, že nevím, kolik je teda u toho kultermu, ale tohle mě docela jako překvapuje. Musím si za to ještě podívat. To jsem tak vědět. a já mám, mě vyvstala teď otázka tady na základě toho, kam se ta uh, stříkaná izolace uh, pění, do čeho? To se pění mezi folie aby jim neutekla. Takže oni třeba dole mají nějakou folii, nebo nahoře mají folii, nebo jak to, jak to Ono provedou? se to dělá tak, že třeba když máte doma krokve zabeděné mm -hmm. s prkeným mm -hmm. beděním, tak zespravo stříkáte mm -hmm. prostě krokve mezi a ještě přesně ně ideálně. Což a folie jim... tam není? Folie tam není. Folie je ne? nahoře na bedění. Folie nabedění, no? na bedení. A, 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 a ta folie je na bedení. Nahoře. nahoře, ale ta tam je ještě před tím stříkáním, ne? Ta folie. Nemusí tam být. Hlavně, že to může to tam by být. Může tam i nemusí tam být. Hlavně, že právě to by bydí. neměla být, protože, když to expanduje, tak zalepí tu folie a přestane fungovat ta folie. Ne, no, ne, tak o to, to jde. Tak to nejde. Si tak myslím, to že to takhle jako probíhá, no. Ne, on právě, že i pan musil říkal, že má dokázaný, že právě z, pokud se dostane, no. ta pěna na tu uh, difuzní no, uh, doplňkovou doplní vrstvu, tak zvyšuje její prodyšnost. Nevím, jako přesně uh -huh. detail tuto informaci vzal, uh -huh. ale je uh -huh. logické, že pokud mezi tou pěnou a mezi tou uh, folí nemám žádnou vrstvu, uh -huh. ať je vzduchová, nebo prostě to dřevo, uh -huh tak je příjmem kontaktu s oplňou, tak jasně, tak tam asi ta difuze prostě probíhá mnohem jednodušší, než kdyby tomu zabradilo dřevo nebo vzduchová vrstva. Tak jasně, jasně, a... rozumím. Ale jinak teď úplně asi nechápu, co jste myslel těma dvěma foliema. Ne, protože když se vlastně vyjde jako, hmota, která jako je baroděz. ještě tekutá, která je ještě živá a vlastně ona se nalepí jakoby na tu folii a... No, a, když, bych vlastně když vlastně. ji chtěl strhnout, jako, tak ji musím opravdu strhávat, jo, že ona tam přischne na tom, a aby nezalepila právě tu, difuzně, tu, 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 difuzně. tohle mě napadlo. Jako já, my z v izolace neděláme, takže jo. Jediný co, tak tlačí se vlastně, jo, úpěr izolací výroby desek, tak je pravidelný kontroling, tam je to v továrně striktně hlídaný, protože zase mají nějaký ISA normy a tak dále, takže oni musí zapisovat ty, mají vlastní laboratoř a každou hodinu musí uvádět na ten list a tam si přijde kontrola, kdy chce. Tam přijde jako nezávislá kontrola. Nečekaně. No jasně. A oni tam musí mít vypsaný, a nemůžu to napsat dopředu, protože to by věděli, že jo. No, jasně. Takže oni tam musí zapisovat furt to složení a tam je cíleně, aby ta struktura byla vyvážená a ty bublinky vlastně byly furt stejný. Nesmí tam vznikat velké bubliny, protože v těch velkých bublinách by se potom mohla objevit kondenzace nebo vlhkost, ten, ten rostný bod a podobně. Tak. Takže to je výhoda, že to jsou kontrolované desky. Jo, a vlastně tam je ten pentan v těch malých sklípkách, a oni prodávají jenom to, co je jako 100%, protože ten kontrolník tak je. Kdežto u stříkaných izolací, nevím, jak to tam probíhá, z, z, jako jediný, co jsem se dozvěděl, že na to má vliv vlhkost, vlhkost vzduchu. Jo, při té aplikaci, že se musí brát v, hodně v potaz vlhkost, vzdušná vlhkost, aby nevznikaly tyhle ty bubliny. Jo, Kaverny. při té při výrobě. Kaverny, tomu No. No. Pesty, no, to, to dává smysl. Hmm? Hmm. no, můžu ale můžu. tak jako dneska už jsou ty mašinky asi jako nový, Jo, takže už to já si myslím, že to je záležitost toho aplikátora, to je, jak se to dobře. Ano, přesně, je to zodpovědnost toho zotovitela, aby prostě mm To je u všeho. To je u všeho. Ale to je u vás, se člověk podívá, to je všude. Ať montuje, ať montuje tvrdý věci, že jo, nebo nebo prostě dělá tohle, to všem je to stejné. U nás to je z skladby Hele, dobrý. Já myslím, že jsme toho probrali hodně dost, jako se myslím. Je něco, je něco, co by si chtěl zkázat prostě potenciálním zákazníkům nebo zájemcům, který mají zájem o nadkrokemní izolaci a, a uvažují do budoucna. I těm, teda? I těm nezájemcům. A i těm nezájemcům. Teda, Hejte, na, v České republice je asi o, o, hlavní rozhodovací. O, ta, k, ty investoři dů, největší důraz kladou na cenu. Mm -hmm. To je asi pro ně to nejdůležitější. A my jsme tady vysvětlili vlastně, proč ta jako co umí, proč by si ji měl člověk pořídit a tak dále. Je to moderní materiál, mně se líbí, že dneska ten YouTube, že, internet a tak dále, že jsou k dispozici informace, kde si to ty lidi můžou klidně načíst sami. Jo? Takže mm -hmm. nějaký prosazování výrobců, ano, chceme prodat. Jo, ano, všichni chceme prodat. Hmm, Ale ať okay. si to načtou oni sami, ať si zjistí o tom ty to, co jsme třeba tady řekli, nebo ať si to ověří i jinde, uh, Stejně to, co jsme řekli, je fakt, to je pravda, to je dohledatelné, je to testovaný. No a uh, zase zdůraznuju to, že to zvyšuje hodnotu toho domu. Uh, Zase jedna blízká osoba teď musela koupit jakoby dům a tak dále, že se stěhovala tohle. A teď kouká na tu energetickou náročnost toho domu, protože to vytápění dneska zásadní, kolik to stojí. A dneska opravdu ty, to topení není levný. Jo? To vychází hej, 60, 100 tisíc a podobně za rok. A když tam ušetříte pod polovinu na základě izolace třeba tak to sakra je rychlá návratnost. Takže hmm. když potom tu střechu děláme a řekneme si 150 tisíc navíc oproti tomuhle, nebo záleží na velikosti střechy, no, pozor, to je, jo. Je rozumím, to, to je rozdíl třeba jenom 30 okay. tisíc, že záleží na velikosti střechy, na složitosti a tak dále, takže to není to, co jsem teď řekl, je to v souvislosti hmm. s tímhle. Tak potom ta úspora je tak významná na tom topení, že se to vrací do kapsy. Takže ať si ty lidi o tom načtou, ať se na to podívají. Tady je nějaký spouštěč, vlastně tohle video, aby se měli co hledat a kam zaměřit a kde se ptát a na co se ptát. No a pak jim z toho jednoznačně vyjde, že ta perizolace je velmi výhodná. Mm. Já bych. A zvyšuje to hodnotu domu při okay, prodeji. Ne, to, to, <laughs> to je silný ar ar argument. To, to je, je, je silný argument, přesně tak. No. A já teda, já teda řeknu za mě, jenom řeknu, protože oni, oni je to tak dneska opravdu, je to, je to fenomén. a to není jenom dneska, on to trvá dlouhou dobu, kdy ty lidi fakt koukají jenom na peníze, mm -hmm. no. Není to, dobrý, není to dobrý měřítko no. prostě jenom jenom řeknu, ale za mě jenom, jenom bezhlavě se dívat na peníze. To mm -hmm. tak nejde. Mm -hmm. já, bych, já bych chtěl doporučit těm lidem, kteří chystají něco takový ty projekty, mm -hmm. doma zateplovat, rekonstruovat, cokoliv dělat, tak a nemusí to být jenom tohle, je to nová střecha, cokoliv s tím, furt je to pro mě společná věc jedna a to je to je uh, udělejte si na to projekt mm -hmm. kvalitní, udělejte si takzvané zadání a, a potom, potom si klidně teda, potom si klidně hrajte s těma firmama, který si najmete, a ty firmy budou mít zadání, a ty firmy počítají no. logicky všichni úplně stejnou věc, stejný materiál, tu kvalitu, která tam má být. To no. je hrozně důležitý. No. no. no a a jestli, jestli někdo udělá stejnou kvalitu za, za 100 tisíc mm -hmm. a někdo ji udělá za 150 tisíc, mm -hmm. ale ale v tom zadání jsou všechny ty potřební materiály a ty úkony, které se musí udělat na té střeše třeba. Mm -hmm. Tak, tak je pro mě dobrý. Potom si teda můžu hlídat tu cenu, říkám uhum, já. Uhum. No jo, ale, ale to musí mít hotový tyhle ty věci. Musí mít hotový projekt, musí mít hotový zadání. Z toho uhum. projektu vypadne, že se k tomu nechá udělat i normálně cenová nabídka. No. Že jo, tak jednu má, jednu má, ten investor slepou, jednu má ostrou. Uhum, uhum. a super, jako. a Ale může vybírat. Uh, myslím si, že jsou teda ty ořezané projekty, nebo tyhle ty návrhy jenom tak jako školu, aby to bylo co nejlevnější, tak potom chudáci ty rozliční firmy. Protože co, co, k čemu jsou nucený? Nucený vymýšlet za pochodu. Jo? A teď Nemusí se dohadují to dělat. všichni mezi Nemusí sebou. Nemusí to dělat. Už jsme u toho. Nemusí no. to dělat. No. Protože to jsou tam potom i chudáci investoři. To se no. můžeme bavit na obě strany. Takže já pozor, když je prostě plán. Já se jest. nezastávám ani, ani, na, jasně, ani jednoho jasně. z nich, ale jenom říkám: v tu chvíli, když no. tohle někdo podělá a no. neudělá si tyhle ty, já tomu říkám přípravní kroky, normálně základní věci. No, jako, je pokud si tohle někdo neudělá, tak je chudák investor. Mm -hmm. Protože se v tom vůbec nevyzná. Do, dostane pět nabídek. No. No. Jednu v tom, v tom no. různé materiály, mm. různé složení, různé skladby no, a všechno. A. Pak jsou v tom i ty firmy, protože ty se můžou snažit stokrát líp něco udělat mm -hmm. a tu zakázku nedostanou, protože oni jsou drahí, protože oni to spočítali tak. tak super, jak to má být. Ano. A tu zakázku potom vyhraje někdo, to vořeže, kdo jenom někdo. takhle to vořeže, no, že dá tam no. nejzákladnější věci. No. A třeba, netvrdím, že to tak je, ale třeba. Ta kvalita potom i pokulhává, prostě to i tou cenou. Není to podmínka toho, ale i to tak já vidím. Je to tak špatně. V případě té parodiční folie, já řeknu, já to dělat nebudu, protože mi to nikdo nezaplatí, to je přesně ono. teď narážíš přesně na ten problém, který je nejzásadnější na střeše. To Takže pokud je dobře provedený projekt, je tam všechno uvedený, tak nejsou dohady, nikdo se s nikým nemusí v podstatě dohadovat a je to jasně daný. I ty nabídky jsou jasně daný od každého toho konkurence je ten daný materiál, takže Takže jsou hlad osen jako Je to super. Je to super. určitě. Ten A investor se vyhne problémům prostě. No. To co vynaloží jasně. na začátku, to co vynaloží na začátku, no. tak mu to tu stavbu tak krásně zprůhlední a všechno, mm -hmm. všechno vidí a jede. No, jasně. Jo, že já mám hrozný vtip, co já mám, co mě se strašně líbí, tak je že mi zavolají předsedové SV někdo a řekne mi: "Hele, my chceme dělat střechu." Oni mi nezavolají za 5 minut 12, když už je průšvih. A taky, taky jo, no. ale, ale líbí se mi ty, co zavolají úplně dopředu a řeknou: "Hele, no. máme peníze a máme záměr." Aha, jasně. Chceme něco dělat. A to je hrozně super. Protože ty můžeš říct Všechno, jak by to mělo vypadat, a oni jsou za to hrozně rádi. A když si nechají poradit, protože jsou moudří. Mm -hmm. Protože ví, že ty peníze, které mm -hmm. teď to bude stát, ano. samozřejmě to bez peníze, mm -hmm. ale jsou to peníze dobře vynaložené, protože mm -hmm. je to správným směrem. Mm -hmm. Potom takový ty bezhlaví projekty, kdy ti stojí předseda na ulici a je chudák úplně zničený, mm -hmm. protože vlastně vybral tu, nej tu nejlevnější firmu, která vůbec existuje v okolí, mm -hmm. kdy. Na můj otázku, jak je to možné, že to takhle vůbec dopadlo, uh -huh. kdy leje do podkrovních bytů teďko stajícím sněhem, jsou tam strašné škody, prostě uh -huh. a, a pozor, a střecha je celá na sundání uh -huh. a stojí přes 2 miliony no, to je ono. u baráku, které uh -huh. já vidím, že normálně je schopná firma zrealizovat uh -huh. od 5 milionů dneska. No tak je něco špatně. Asi. Ne, to špatně. A to jsou investice potom. To Ušetřili kolik? 100 tisíc? A to je přesně 150? ono, o čem se bavíme. Oni mi řeknou, že projekt měli. My, my projekt máme. Já říkám, vy to nedělali podle projektu. No my ho máme. Ten stál asi třeba řeknu 300 tisíc, ten mm -hmm. projekt. V pořádku. Co to je za projekt? Představ si to. To je té prováděcí projekt, mm -hmm. udělaný, ale protože je s nadkrokevní izolací, mm -hmm. Tak to bylo prostě drahý, mm -hmm. tak oni šli tou levnou cestou a dneska tu levnou cestou tady mají. No jasně, a, nemají, bu, a vrací se. Nemají, nemají dva miliony, no, jasně. mají byty rozbombardovaný, jasně, no. zničený prostě, prolitý vodou, a Kučera si dovolil říct střechu dolů a všechno znova. No, by to řekl kdokoliv jiný, že jo? No. Chva. Tak. Jasně, a, no. a tak teď počítejte. No jasně. No? Uh -huh. Jestli tohle dává nějaký smysl? No, dává. Já tvrdím, že ne, Protože No, jako jo, ale prostě dávat smysl to, že zaplatil jsem dvojku, kterou jsem vyhodil, budu rád, jestli ji dostanu. A teď přede mnou stojí otázka: udělat to všechno zase znova? Dobrý, už tam nejsou nějaké likvidace, ale to mě nespasí. A musím znova firmu nějakou pořádnou. No, ta firma bude stát třeba Buda Šesku plus dvojku, kterou jsem předtím vyhodil, nedává mi to úplně smysl. Takhle, ano. Jde o to, že. Tvrdá realita když vždycky se bavíme o tom, že ten dotyčný většinou dělá ten dům jednou za život třeba jo? Hmm. ten investor. A ten rozhoduje o těch penězích. Ten rozhoduje o tom, co tam bude. Jestli dělá ten projekt dražší nebo, nebo levnější, hmm. jen tak něco nadčárá někdo. No a když už to teda jednou za život dělá, tak by si měl na tom dát zážit, protože tam jsou ohromní investice. To není jako, když jdu koupit rohlíky nebo dort, a on je skažený, tak 150 korun vyhodím. Tam vyhazuje 100 tisíce. Ne 150 korun. Já souhlasím. Jo, takže okay. uh, tam jako není dobrý, jako s má jít uh, nějak to nejlevnější, to nejlevnější, ono se to vymstí. Já mám přirovnání, to je moje takový zase, jako mám já, teda zase mám přirovnání takový, že že, a to neříkám jenom kvůli tomu, že jsem jakoby v té branži, tak to mm -hmm. neříkám, mm -hmm. ale je to dobrý přirovnání. Nebudu na střeše šetřit, kterou mám nad sebou, tam mě chrání, musí být prostě to udělat všechno super. A, a, ne, a, a co udělám, no. co, co, udělám na, na, čem dokážu teda fakt ušetřit, klidně řeknu, tak si dám všude obyčejné žárovky. Mm. No jo, ale ty žárovky já vyměním za, za tři no. měsíce, za půl roku, za rok, za dva. To je, je, vyměním a dám si tam to. letky a jo, jdu Bohužel, A v dnešní době ještě izolace spodní stavby to je, tak to je šílený. To, je to neví, se nedá není, není dělat. Není, není není to, to je ohromný zásah potom do střechy a musíte to přidat. Okay. Se. Takže tak, já moc ti děkuju, moc ti děkuju, že jsi přijal pozvání na náš podcast, moc bych, že se doufám, to, doufám, doufám, že to lidem v něčem pomůže jo. a že budou o tom to lidi dělám, jinak no. přemýšlet a, uh -huh. a něco jim to dá a bude to pro něk zamišlení. No. Líbí se mi, že takovýhle video i děláš s ohledem na to, že ty si soudně znalec a řešíš ty průšvihy. My předcházíme hmm. tím letím, hmm. Takže přijdeš, jestli to všichni budou dělat dobře, tak přijdeš o práci. Tak přijdu o práci. <laughs> Ale je, je to myšlení jako v dobrém. Jo, je, já vím, že Takže uh, v podstatě jsem ve si přes 30 let, taky už hmm. možná i víc. Hmm. No a uh, ty problémy jsou pořád, jako pořád ty rázečky, Čím dál větší. no, a ty razečky nechodí na to školení, protože na to nemají čas a podobně, jo, a to je chyba. To je, to je ale škoda. to je to, co mě vedlo teď, to je to, co mě vedlo k tomu, nechcou, že, jsme nechty, udělali, no. že jsme udělali, prostě já jsem nechtěl, ale protože já tam to školení dělám, to víš, když tam jezdíš no, kolit, no, tak, no, tak, to víš, jak to máme uh -huh, propojené, uh -huh. ale, ale, co chci říct, tak my jsme teďko tam udělali, prosím tě, nějakých sedm trenažérů, uh -huh. pojízdných trenažérů, na kterým ty lidi budou moc pracovat, protože oni, oni jsou rádi, že se dozví tu Legislativu tam a tohle, to jsou věci hrozně důležitý no. pro, pro ty chlapy, co Makaj, to je super. A dozví se i třeba, jak se to má dělat, ale oni si na to nešáhnou rukama. Tak mm -hmm. já si myslím, že mi mě, furt mě pro, prosej a přemlouvají, jestli by nešlo náhodou něco, to já mám no. dobrý. No a. A, a i, možná, i možná jsem na to kejvnul proto i pro takový ty remcavy, který mm -hmm. hlavně kdyby si ukázal svoji práci a podobně, tak říkám OK, je, je, tak ne, já to udělám, tak to na to udělám. Tak jsem to udělal, máme tam připraven trenažéry a budeme tam dělat na tom, to chystáme se někdy po roce v zimě to dělat, mm -hmm. aby jsme, aby ta osvěta byla. Pro, protože vláda to nedělá, vláda mm -hmm. víme, jak to dneska mm -hmm. funguje školství všechno, takže my musíme trošku nějak zasuplovat a musíme se do toho dát. Ale já vím, že ty si vlastně za ty léta, co se známe, mm. tak si dělal jen to nejkvalitnější. keramiku, měď hliník. Vždycky. No, nebylo no, to, nebylo to nikdy nejlevnější, ale bylo to ale, nejkvalitnější, přesně tak. Ale měl no. si práce dost. Hmm. Takže jako, jo, to... Ty, co to pochopili, tak... Uh... tak je to super. Uh -huh. tak je to ne, to Nikdy super. se k tomu nevracej. No, Myslíš, no, no. to se vzadí, hmm. no. A drahý. o tom, o tom je to to samé. no. To k tomu se člověk je prostě vracet nebude. No. Souhlas. Míro, moc děkuju. Dobrý. Moc děkuju, hezký den, díky. Ať se daří, čau. Čau. Nezapomeňte stisknout tlačítko pro like, přihlásit se k odběru a zapnout oznámení, abyste byli vždy informováni a nic důležitého vám neuniklo.